Michal Martinez dneska na hřišti pobyl 3 minuty, Michale, zažil stojný. 4, říkal rozhodčí 4. 4 minuty, pardon. Zažil stojný nějaký zápas. Poprvé. A no, doufám, že naposled. Tam vlastně ta situace zachraňovala to na Blankovič a že si zkusil prostě... Já jsem doufal, že to golmar chytí tu penaltu a bohužel nepodržel, tak... Celkově, jak to derby hodnotíš? První poločas byl bez branky, byli jste herně lepší, je to druhou půlku 5 branek, 2 červený karty. Byl to fotbal nahoru dolů, asi divákům se to muselo hodně líbit. První poločas ten byl takový vyrovnanější, ale druhá půlka jsme měli teda vyhrát s výraznějším rozdílem, že jsme měli hodně šancí. Škoda to, že i první gol, co dali, tak byla taková náhoda. Mě to prošlo mezi nohama a pak druhý gol. To byla ta chybička. Jinak vlastně, kdyby se ještě vrátil k tomu příchodu do Blanska, asi zatím stojí nejvíc trenér Michal Kubler, který tě zná ze Sparty Brno. To mě trénoval půl roku ve Spartě Brno a to bylo rozhodující. Jak to tady zatím na tebe působí Blansko? Všechno v pohodě, spokojený ten. Vlastně ty jsi minulý týden nastoupil, hrál celý zápas tam s tom Doukolářem, fungovalo to dobře, dneska jsi nenastoupil od začátku, měl jsi nějaký zdravotní problémy. No, to bylo právě z toho zápasu, ještě ten nár není 100%, teďka jsem našel kvůli tomu, že to, ten Doukolář byl taky vyloučený a tak jsem našel záskok. Díky, ať teda po té jedno zápasové pauze, která teďka přijde, ať se ti daří. Taky.